Němců. Našel jsem u babičky na půdě tyhle hodinky. Babička říkala, tě vyhodím. Mně se ale líbí. Asi je budu používat. Krát nejdou. Zkusím je natočit. Kde to jsem? Tady je nějaký zvláštní teplo. Hej, člověče, kdo jsi a co tu pohledáváš? Omlouvám se, omyl, ty hodinky. Ale já vás znám, nejste náhodou Hannibal, ten vojevůdce z Kartága? Haha, vidím, že mě opravdu znáš. Ano, jsem to já, vládce Kartága v severní Africe. A nyní, v roce 216 před naším letopočtem, stojím zde u Kán, kde mě čeká bitva s římským vojskem. Pane jo, vy jste si přivedl válečné slony. Ano, ale bylo to těžké. Dopluli jsme do Hispánie, dnešního Španělska, a přešli jsme Alpy. Mnoho z nás zemřelo. Ale stále jsme silní! Nyní jdi pryč. Čeká mě bitva. Jo, tak pardon, já už nebudu rušit a půjdu. Tak hodně štěstí, Hannibal. Díky ti, neznámý. Vzhůru na Římany! Prý vyhodit, no tak to ani náhodou. Tak tyhle hodinky se moc budou hodit. Pane, takový výlet do minulosti. Ještě, že jsme byli spolu, co? Super, tak teďka vlítněte rychle na odpovědník. Třeba zase příště.